Všechním ahoj, tady jsem já, Vadim. Jak jste pochopili, dneska budeme otevřeme dneska Superstar. Tak musíme dárek jako dostat svůj. $88 coinů, to je dobře, konec. PowerPointy, to je taky dobře, to taky budu potřebovat, takže v pohodě. 88 kredit taky je v pohodě, to je taky v pohodě. A zítra budeme mít X8 Star Drop. Zítra to otevřeme spolu. No a jak vidíte, Legends Star Drop. No a PowerPointy to nepotřebujeme. Já otevřu ten Legend Star Drop za 3 sekundy. Za 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. Jdeme na to. Hyperchar na Jessi. Štěstí asi 0%. Tak pojďme si podívat, co to je. Tak dobře, komu se tohleto video líbí, může dát odběr a palec nahoru. No a já s vámi se loučím. Nashledanou.